Tak kamarádi, drazí naši přátelé, jsme se rozhodli s Karlem bejt Lugezi. Se nevím, co to znamená, ale poznáší mě to natolik. Jsme noví blogeři, který budou dělat pravidelný který blog. Který budou dělat pravidelný blog za putování za Čechomorskou písničkou. Tady jste řekl krásně, začali jsme tady tou písní, která vlastně pochopitelně znala to místečko, takže... Jsme si našli místečko. Mimochodem, říkali jsme si, že budeme mluvit třeba, aby vás to potěšilo a bylo to pro vás nějak zajímavý, jednotlivě o těch písničkách. Co můžeme říct o této písničce místečko zrovna? No tak Starala se Máti má je vlastně moravská lidová píseň, ale když jsme vydávali desku Místečko, tak jsme se dostali až k Táslerovi, který nám složil tuhle píseň vlastně na naše přání. Takže ta píseň není původní, text je původní, ale píseň je pana Táslera. Tásler k nám přijel vlakem. To je pravda. No a teďka zastáváme taky odjíždí nějaký vlak, tak... To věci tady nikde není, viď? Pozdravujem Táslera. No, tak a co teď? Ivana Táslera i Miro Táslera, to je jeho brácha. To je pravda, no. Tak teď zahrajeme kousek, ne? Co? Tak to jen třeba to solo, ne? A nezastaráme si napřed? To je pravda, co by to bylo si trošku nezastarat. Tak jo. Spůl, teď! Starala se Máti má, starala se Máti má, hej nám hej! Kam mě k místu dochová, nestarej se Matičko, o, a nestarej se Matičko, hej nám hej! Dostanu já místečko, na zbytově za stěnou, tam je postel ustanou. Místo peřin prachových, dají třízek jedlových. Místo vrchní peřiny nasypou na vrhlín. Přátelé se rozejdou a mě tady zahrabou. Zahrabou mě do jámy mezi červy a žáby. Slony budou pěkně hrát a já budu tvrdě spát. Kdyby hráli 100 hodin, už se nikdy nezbudím. Kdyby hráli 200 let, už nepřijdu na ten svět. Starala se Máti má, starala se Máti má, hej nám hej. Kam mě k místu dochová, a nestarej se Matičko, a nestarej se Matičko, hej, hej nám hej. Dostanu já místečko. A důležité taky u té písni říct, že to jsme dělali s Gary Leonardem, který nám produkoval celou desku Místečko. Gary Leonard, kapelník kapely Davida Bowieho, což je docela zajímavý. A nejen tam nahrával se všema možnýma lidma, je to velmi zkušený hudebník, člověk a výborný kamarád a producent a všechno dohromady. A tuhle desku na ty bylo zajímavý, že jsme ji vlastně se 75% točili v Americe, kde ve studiu, v takovém menším studiu, kde nám do téhle písně například nahrál basovou kytaru Tony Levin, což je další takový hodně významný hudebník. Je to basista, který hrál s Petrem Gabrielem, King Crimson, pak má svůj projekt a třeba nahrávali s Beatles, existovali tenkrát, ale Double Fantasy nahrál s Lennonem. My tady tak trošku machrujeme, ale to prostě omluvte nás, to musíme. To jsou takové celebrity pro nás hudební, že pro nás byla čest s takovými lidmi zahrát. Vlastně chtěli jsme vám nabídnout v každém tom našem díle nějakým způsobem rozebrat třeba buď to situaci, v které jsme se neodstli, nebo písničku, nebo cokoliv, co vás bude zajímat. Takže tohle byl první díl pravidelného blogu. Promiň, že skáču do řeči. Ještě bych se vrátil tomu Ivanovi Táslerovi, který nám tu písničku napsal, protože Ivany napsal opravdu moc krásně.
napsali malinko jinak, my jsme ještě trošku doopravili, ale to není podstatný. Podstatný je to, že prostě on poslal píseň, která byla vlastně dokonalá. To byl dovětek našemu prvnímu blogovému dílu. Putování za Čechomorskou písní. To dá rozum. Tak se mějte hezky, ahoj. Ahoj.